Ahoj přátelé, tady Lukáš, já vás zdravím. Dneska máme takový svůj osobitý název. Zapomenuté pořady dětství, přátelé. Jestli pak jste si někdy vzpomněli na to, když vám bylo, dejme tomu, 5-6 let, před rokem 89, když jste brávali rozum, na co jste koukali, co jste sledovali jako děti právě v televizi. Za mě to byla plejáda pořadů, seriálů, byla to obrovská plejáda srandy, někdy to byly taky ovadilosti, ale člověk se pořád těšil na něco nového. Nechci říkat jako přímo věc, že kdo si myslí, že před rokem 89 jsme koukali na počítadlo, nebo jsme snad koukali možná na promítačku, tak to pravda není, protože za nás běžely pořady zajímavý, hezký a docela i záživný. Jestli si někdo vzpomene třeba, já si ještě vzpomenu na pořady jako byla Vega, Magion, Studio Kamarád, pak byl ještě pánku Haničincovou, ten Kapsík, tam byly takové ty věci zajímavé pro ty menší děti, na tom jsem taky ulítával docela slušně, ale my se třeba můžeme zabrat Vega. Vega se vysílala, přátelé, v 17 hodin v úterý. To bylo strašný terno, jako kdo neviděl, Vegu tak neexistoval. Pak přišel Magion. Magion byl trošku pro pubertálnější děti. Vega byla taková vědecká, Magion vždycky ve čtvrtek v 17 hodin a tam vysílali Čáry Fuka. Ten měl Tačvuda, takovou tu žábu ropuchu, což byla taky taková pohádka zvenku. Potom byli Smolíkovi, hejte se, to čtyři klauni jdou a trochu smůli pata. Předzvěst tím snu. Ano, Kačeři, Kačerov jak hurikán, hejte se, potom ujížděla celá škola. To se sbírali i v obrázky s nima. Gumíci, že jo, Méďové, mě Hopstrádu. Jo, to byli naši gumíci, a ty jsme taky rádi koukali. No, Chip a Dale, klasika. Dneska děti je znají z jiným dubbingem, než jsme znali my, a ten dubbing byl poněkud lepší. A i ty písničky, Vilém Čok, o ta baláž. Tuto už je Gorobílý pes, to byla taky taková zajímavost, o tý si uděláme stream zvlášť. Pak tady máme jednu pohádku, tu vám nechám hádat, si uhodnete, tenhle tu. O tý se dneska budeme široce. To tady máme Štěpánku Haničincovou a Kapsíka. To byla taky věc, Čertík Bertík se Štěpánkou, to bylo to vlastně skončilo po revoluci. Potom se vysílali záznamy ze starých pořadů, to byl Emil Robot, ten měl rád šroubečky, to byl pan Pér. No pak tady byl Soptík, že jo, tak to je Dejmal, ten syn Dejmala se chtěl stát požárníkem. No a pak jsme všichni šmoulovali, přátelé, to bylo, všechno bylo modrý, všechno se šmoulovalo, zašmoulovalo, přešmoulovalo a šmoulovávalo. Bylo to taky hodně zajímavý, ale to jsem vám to chtěl, to uteklo, to jsem vám to chtěl říct. My se budeme dneska zajímat o jiný seriál, trošku širočejc, protože docela je škoda, že ten seriál byl rozepsaný od roku 1983. Rozepisal ho pan Dietl ho rozepisoval. Pan Dítl umírá v roce 1985, Juraj Jakubisko s ním teda uzavíral kontrakt na seriál a film a první vznikal film celovečerní. Ten celovečerní film se jmenoval Pehaný Max. Měl hodinu 32 minut a ten příběh končil úplně jinak než seriálově. Byla taková zkouška, jak se k tomu postaví, k té koprodukci, jak se postaví celkově ty národy. Byla to koprodukce velmi zajímavá, protože to byl seriál, ten film a seriál, tak u nás vlastně ho známe jako Tetu. Původní název je právě podle díla Alana Runea Petersona, Frankensteinova Teta. Jde o to, že tento film se natáčel v Československu, západ Německu, v Rakousku, Itálii, Francii, Švédsku a Španělsku. Tuto všechny země se na tom filmu podíleli jak hercema, tak i částečně lokacema. Nejvíc se natáčelo právě u nás v Boskovicích a na Slovensku dneska, teda v Manínské Tisňavě se natáčelo. A natáčelo se to hodně na hradu Hallstatt v Salzburku a Dachsteinu, to byla ta vesnice toho příběhu. Na hradě Werfen byly natáčeny část lokací, jinak u nás se natáčely lokace interiéry toho hradu právě v Lednicko-Valtickém areálu. Správně, Zdenek to uhád, je to Teta.
Frankensteinova teta, potom ten seriál z toho vzniká dál přitočením určitých děl, protože Jaroslav Dítl si to představil právě tak, jak jsme to znali potom my. Ten seriál měl jednu jedinou malou nevýhodu, než se k němu probereme úplně do jeho základů, tak ho zabila revoluce. Zabila ho revoluce a docela ošklivě a brutálně, protože vlastně v roce 89 se všechno, co prostě bylo z koprodukce, a nebo co natáčeli Československu, bylo špatně, byla to velká škoda, ten seriál není nějak politický, protože je o strašidlech. A hodně ten seriál dostal na frak s tím, že prostě zapadl do zapomnění. U toho seriálu za zmínku stojí, že u něj jsou dvě verze. Byla česká dabovaná verze a slovenská dabovaná verze. Ta slovenská dabovaná verze však u nás vlastně se pouštěla víc, protože byla i zajímavější a taková záhadnější, tajemnější. Tím strašidlům naši herci se dabovali sami sebe a pamatuju si, že toho Drákulu, o tom počul hlas pan Kudík, paní, jak byla zavřena, paní Regina Rázlová dabovala tu Frankensteinovu tetu a dokonce si tam kousíček paní Regina Rázlová zahrála. Protože hlavní představitelka vlastně neměla moc ráda cestu vlakem, tak Regina Rázlová v tom vlaku má malou roli, která je namaskovaná stejně jako hlavní protagonistka v tom seriálu. Ten seriál, je pro vás připraven, jsou úryvky, doufám, že nám to nikdo nezhatí. A my se můžeme podívat na postavy k tomu filmu. Tady máme režiséra Juraje Liska. A víte co? Já vás to nechám přečíst. Tak se taky voláme toho. Tady napsal Zdenek, že ho zná pouze ve slovenštině. Zdenku, ano, ten seriál byl, ten slovenský byl primární. Existuje i česká verze a můžu ti říct, že se jako celek vysílá slovensky, ale šestý díl byl daný do češtiny jako vzorkový. Šestý díl je vypouštěný, když byla federace, tak ho zkoušeli pouštět právě ten šestý, jakoby zkusný díl. A můžu vám říct, že byl daleko hezčí ten díl, daleko hezčí ten díl té slovenštiny. O co to seriálu vlastně, přátelé, jde? Tak někdo ho znáte, někomu je to utajený, tak ten seriál, budu teda chtít, abyste si takhle mrkli, ale vám to vezmu v kostce. Ten seriál vlastně má několik ústředních postav. Malýho Maxe, a ten, to je toulavý kluk, který utek z cirkusu. A je tady vlastně, jsou tady rodina Frankensteinova, kde vlastně teda Frankensteinova teta, chudák, volá se mu synovci Henrymu, který pobývá na hradě Frankenstein ve Frankensteinově a pořád vyrábí a stváří nějaký strašidla, nechce prostě mít potomky. A ona už ho má tak trošku za teta plný zuby, tak se rozjede
stanit. Jenomže tady zase máte v příběhu, tam jste viděli pana Hryce, ten tam hrál Šmita, takovýho výrobce bomb a výrob takového záškodníka tomu hradu a ty strašidlu. Takže ten zase, že ten hrad bude vyhodit do povětří. Takže tam se zase revoluce, Henry utíká a mine se se svojí tetičkou. No a ta chudák najde na tom hrad, ten hrad spustlej, rozbořený. No a vlastně přivítá jí komorník Igor. A můžu vám říct, že už začíná první, já jsem se jako dítě toho bával, první taková, takový rozkol, že ten Igor vysvětlil, že mu se staral o jejího otce a jejího praotce a prapraotce a prapraotce. A vlastně přijde její teta Alžběta. Teta Alžběta je prostě po smrti 200 let. To je bílá paní, která byla zazděná. Proč? To se dozvíte právě v tom seriálu. Tam je právě trošku zápletka mezi Igorem a bílou paní. No pak tam máte další strašidla, Línýho Drákulu, který prostě spí v rakvi. Mě ta rakve se vždycky líbila, když otevřel, tak v rakvi měl telefon a tam měl kolínskou vodu, prostě kompletně vybavený, i kukačky. A on šel zbudit jedině tehdy, když prostě jste posunuli hodiny a odlítla sova z těch hodin, takže ta vždycky posouvala, Frankenštát se s ní chtěla bavit, posouvala právě ty hodiny a on vždycky stával a říkal, že jedno očko spí ještě. A ty strašidla, protože ona po ní chce práci, zapojit tebe, řekl, do takový akce vzet oprav mezi hrad, tak nejdřív se jí snaží prostě ty strašidla trošku zlikvidovat. Nikomu se to nepodaří. Vyhne se Vlkodlakovi, protože pan Talbot knihovník je Vlkodlak. Vím, že Igor nemohl spát, že byl prokletý, že nikdy nemohl spát. Můžu vám říct, že to je nádherné to, ale zůstalo tam právě jedno nedodělané takový monstrum a to je Albert. Ten má zase v sobě mozek vědátora, ovšem ten mozek, jak si Igor dal do ledničky, tím pádem se stalo to, co se stalo, prostě je tam ještě záměna těch mozků, který má ten zips na té hlavě, ten potom mu odpadne, zase on se poličtí, jo, a budou učit Alberta jezdit na kole, a učit lásce a učit lidským vztahům, no takže říkám, ten seriál má několik rovin. Ta knížka je velmi těžká. Tak jak jí pan Dietl to rozepsal a jak to pan Dietl se k tomu postavil, tak bych řekl, že se tomu postavil velmi, velmi zajímavě a velmi dobře a že kopíroval tu knihu. Můžu vám říct, že to je hodně, ten seriál je hodně dlouhý a obšírný právě kvůli tomu, aby se pochopil ten děj a můžu vám říct, že na poprvé ten seriál je těžko pochopitelný. Je tam tolik změn, proměn těch postav, že je to až k nevíře. Já jsem si jako kluk u těch strašidel splnil sem, protože já jsem miloval ten seriál, tak jsem si vlastně se chtěl podívat na ty lokace jako kluk a splnil jsem si to před 7 lety, kdy vidíte ten pohádkový hrad nahoře a on ten pohádkový hrad vlastně je u Salzburku. Ten hrad je u Salzburku, je to Hallstatt. Halsberg. Je to velmi zajímavý hrad, nevíme použitý ten trik do té pohádky právě na tom hradě. A na ten hrad je taky vstup velmi kuriozní. Je tam vstup lanovou dráhou, protože tam jinak vede cesta sekaná v těch skalách. Na tom hradě, na tom Hallstattě, se ten film natáčel pouze exteriéry. Potom byly další exteriéry na Slovensku, jedině pana Dibarboru právě na Slovensku, na té lesní oskoroskodné dráze, kde byla vlastně fiktivně vytvořená stanice Frankensteinovo a dneska to vypadá poněkud zasmušilejc, takhle. My všichni známe Hallstattu, Rakouska, to město, kde oni pobývali. A to je právě tato. Tuto městečko všichni znáte vlastně v Ombeřiter. V tom filmu je to situovaný, že je to podhradí pod tom Frankensteinově. To podhradí není, je to od sebe hodně, kolem 240 km celkem. A je to jedno z krásných míst, kde akorát jediná postava, která se tam dostala, byl právě ten upír, který tam vlastně vožený na takových lanovodech, jeřábech, právě na tím kostelem, kde vždycky přistává nad tím jezerem. Takže z toho celého filmu velikánského se tam dostal pouze Ferdy Main se tam dostal jedinej právě do toho Hallstattu. V Salzburku je právě ten hrad.
Dachsteinu, tam se natáčely hory v Vápencových Alpách. Tam se natáčela lokace hor v Dachsteinu, jenom takový ten záběr, ten švenk na ty hory. A jinak vlastně v Boskovicích se natáčely všechny interiéry a právě, že interiéry a ve Lednicko-Valtickém areálu se natáčely ty komnaty. Martinské Těsňavě je právě, se to natáčely ty skály, ty průrvy, kterých pan Roman z Kamene projíždí dneska tom kole, kde to Alberta nahání. A jinak vlastně se tam hodně natáčela ta úzkorozchodná trať. Proč jsem se právě pustil do toho seriálu, přátelé? Pustil jsem se do toho seriálu, protože ten seriál byl hodně zapomenutý a říkal jsem si, že by ten seriál to chtělo prostě lidem připomenout, protože lidi dneska zapomínají na to, vlastně, na co jsme koukali. A říkal jsem si, že furt je ta doba taková ta divoká, že by to právě chtělo hodně zajímat o to, co bývalo dřív, na co jsme se koukali jako děti, aby prostě taky lidi pochopili, anebo si vzpomněli. A ve všem to je v těch hrůze právě šli naproti, jako pustili si, si to stáhli právě ten seriál, aby se taky zamýšleli na něčím jiným, protože když to vezmu, no, zde nějakým za pravdu, dnešní pořady už takový nejsou. Ani seriály. Ty koprodukce. Ono těch koprodukcí v Československé republice bylo daleko více. Tuto byl jeden z posledních z filmů. Ještě pro zajímavé stojí, že pan Di Barbora se nedožil premiéry. Pan Di Barbora umírá v červenci v roce 87 a film přichází na obrazovky v listopadu. Přichází už upravený, takže pan Di Barbora, je to jeho poslední filmová role. Jakou ten film byl poslední Dietlovo scénář. Je to hodně smutný, ale je to tak. Kdybyste viděli toho Igora, toho komorníka, tak ten si zahrál ve filmu, znáte ho všichni, Šimon a Matouš, kde hraje toho policajta, pouští ty faráře. Ty dva, které si hrál, prostě taky pouští ven z té věznice, tak právě i on si zahrál už dřív. Lidi ty postavy vlastně, ty herce, jsme znali ze západních filmů, které se i tu u nás vysílali. Byly i v kinech, akorát ty jsou tak přezmaskovaný, že nebyli ani poznat, kdo je kdo. Můžu vám říct, že já se jako dítě toho seriálu a toho filmu strašně bál. Hrozně rád se na něj koukal a já jsem neuměl ten seriál pomenovat jako dítě. Jsem tomu seriálu říkal Albert. Protože ten Albert je vlastně ústřední postavou a vlastně to teta mi jaksi utíkalo, že se to jmenuje teta. Hodně lidem právě říkám, když se řeklo Frankensteinova teta, tak lidi na to koukali, že to je divný název, to je jeho oficiální název. To Frankensteinova teta se vlastně v české verzi vyseklo, aby se to nepodobalo ničemu západňáckému. A to byla trošku taková, bych řekl, trošku korepetice bývalého režimu, protože nechtěli, aby se to podobalo přímo tomu, té předloze s tím názvem. Já jsem to taky životě nepochopil, přátelé, ale takový to bylo i taková byla doba. Ale zase říkám, Slováci to měli jako Frankensteinovu tetu a u nás vlastně tu znělku naspívala Darinka Rolincová. V Německu byla, ta německá znělka existovala ještě o něco dřív. Německá verze znělky vlastně je Zweigeweihte Traut, to znamená ve dvou, ale co ještě úplně, když jsem si scháněl, koukal jsem na to, v jakých verzích, když to bylo ve španělštině nebo to bylo v portugalštině, tak my jsme jediní Češi a Němci, kdo má zpívanou znělku k tomuto seriálu. Oni tam mají jenom takovou tu pozvučnou melodii, co provádí ten seriál, to tu. To vlastně víc tam k tomu nemají. Je to taky zvláštní, protože ta znělka vlastně je Kamil Peteraj, byl text, Darinka Rolincová u nás ji zpívala a byla to velká škoda, že ta fantasy komedie vlastně nebyla u nás přímo vlastně, že se vlastně takhle zasekla. Jinak produkční společnosti tehdy byly Taurus Film Mnichov, MR Film z Rakousko, za Československo to byla Československá státní televize Bratislava, nikoli v Praha, protože Juraj Jakubisko to měl přímo pod patronátem, který sháněl vlastně i financování a partnery.
Film Stu Sabre, Francie, FR3 kanál, SVT 1, italská Rai a TVEčko vlastně španělský, to mělo vlastně v koprodukci a tam se vlastně scháněly přímo ty peníze z těch míst k tomu seriálu. K Juraju Hercovi vlastně, Juraju Jakubiskovi, to špatně, k Juraju Jakubiskovi mu pomáhal po smrti Dítla, mu to pomáhalo dělat korepetici a různé ty děsivý záběry. Náš režisér Juraj Herc, který k tomu měl pouze jakožto dohled a korepetici k tomu seriálu. Tady vlastně jste už vidíte, jak je to hodně, hodně obšírný celkově. I hodně obšírný celkově ten seriál. Jinak z těch 7 dílů se vlastně první se jmenoval Narození, Die Geburt, druhý byl Úklid, Die Genový Rýrung, třetí je Nevěsta, Die Blaut, čtvrtý je Křeslo, Die Weige, pátý je Hele v salonu, Der Sadonlewe, šestý je Automobil, to se jmenuje Das Automobil, a sedmý je Svatba, Die Hochzeit. Takhle to bylo vlastně pomenovaný. Takhle ty díly vlastně znají Rakušáci, Němci a vlastně jsou to ty hlavní piloti. Jinak, co se týče financí, tak se na tom nejvíc podílel právě Taurus Film, MR Film Rakousko a jako třetí největší vlastně, kdo na to dával peníze, byla Československá televize, ale Bratislava, nikoli právě ta Praha. A potom k tomu byly Film du Sabre za Francii a za SVT za Španělsko a ETV Švédsko dávali právě na to už trošku méně peněz. První vysílání premiérové bylo v Německu 1. února 87 a u nás proběhlo vlastně až 22. listopadu, ale 22. března 87 už třeba ho viděli v Rakousku a viděli ho právě v SVT. U nás právě běžel o něco díl, právě kvůli tomu, že to musí ještě vidět všichni ti, jak se jim říkávalo, jak se jmenovali, když se to určuje, co se může vysílat a nemůže. Je, to vypadlo. Ty cenzoři právě to museli vidět a to přestříhávat a podobně. U nás se snažili to taky trošku převorat a přestříhávat, ovšem ten pokus selhal, takže ten film vlastně je jak v těch všech cizojazyčných verzích, tak je vysílán vlastně stejně. Nepotkali ho třeba takový výstřihy jako dobrostní kriminalistiky, kde třeba byly ústřihy pár minut kvůli nějakým hercům nebo kvůli nějakým lokacím. Což ten seriál naštěstí nepotkalo. Ale můžu vám říct, že vznikal v době velmi napjaté a za napjatých podmínek. Protože že to znala právě Československá televize Bratislava, je to zvláštností, je to asi, já bych to dneska nazval spíše slovenským filmem než českým. Protože tam vlastně základy byly slovenský herci, jako byl Lasica a Slatinský, jsou tam jako v těch menších rolích. A pan Di Barbora, železničář, by mohl mít větší roli, ovšem říkám, tam u něj vzniká zdravotní problém a pan Di Barbora umírá a ty role se upravily. Takže my ho vidíme, když přijíždí Frankensteinová na nádraží, my ho vidíme v hospodě a my ho vidíme na konci seriálu s tou píšťalkou, když prostě Henry přiveze ty nový strašidla. Protože ty stávající strašidla se sami vyřeší. A vyřeší se právě velmi šalamounsky. A říkám, já akorát prozradím třeba, že upír se stane zubařem. Jo, ty strašidla vlastně zličtí. Ale tam je, ten seriál vlastně běží v tom, že strašidlem jsme každý z nás. Oni ty strašidla vlastně, tam Jura Jakubicko vlastně použil dle té předlohy, kdo se stává strašidlem. Zdeněk, jestli to pamatuje, tak by mohl napovědět, kdo se tam stával strašidlem. Je to taková trošku zvláštnostka, ale strašidlem se tam stávali lidi, nebo strašidlem se člověk stane i vlastně na tuté planetě, nemusí na tom vůbec ten seriál, tak vlastně strašidlem se člověk stane, když je sám. Tam bylo, je ten film pojatý vlastně o staletý vlastně nepřáný lásce dvou lidí, a o osamění. A vlastně každý, kdo je sám, tak to říká i ten Drákula, se skôr či neskôr až stane strašidlo. Když se ho ptá hraběnka, a vy jste také nebyl osamelý? On jí říká, zbytečná otázka, dal bych si čaj.
tam je to krásně pojatý a hlavně na tom konci, v tom sedmém díle, tak tam vlastně poznáte ve záběru na ty Frankensteinový, když se s tím chlapcem míjí, než se zase zpátky, aby došlo do happy endu, tak právě, že i ona v trikově, když je vždycky osamocená, tak se z ní stává strašidlo a zešedne a zestárne a propadnou se jí ty oči a když najde toho Maxe, tak zase dostane tu barvu, tu lidskou a zase ty vlasy se jí víc probarví do černa. To samý vlastně potká i Igora a Alžbětu. To samý vlastně potká i Alberta. Z jakých podmínek, to už se na to můžete podívat sami, kdo vlastně je nekonečným strašidlem, byl právě ten synovec Henry. Protože ten byl sám a byl jenom v té své vědě, v tom vědátorství a vlastně stal se sám svým vlastním strašidlem. To znamená, tomu Drákulovi taky nebyla přaná vlastně láska za života běžného. A on to vlastně vždycky říká, že dva lidi, co po zemi chodí a nemůžou se mít rádi, tak se stanou dřív či díl strašidly. A je to velmi zamyšlení, protože dnešní doba třeba je i taková, že se lidi od sebe odvrací, že prostě se kamarádství přerokali různě z důvodu, že prostě lidi v té pandemické hysterii prostě na sebe zapomínají a nechtějí moc znát, tak se právě jsem si ten seriál ještě o to aktuálnější, že se dřív či díl, pokud budeme furt takhle izolovaný sociálně, tak se staneme strašidli všichni. A já vidím to jako velmi reálný příklad, protože přátelé, ta doba je opravdu zajímavá. Systémem, já když vzpomínám na své dětství, tak já na ně vzpomínám hrozně rád. Já vzpomínám na to dětství ve dvou fázích. Já na ně vzpomínám, jak před rokem 89 do roku 93 to tak nějak fungovalo v těch starých kolejích a od 93. byl zvrat. Od 93. roku třeba já jsem ohromně jako dítě byl hodně zklamaný, že mi zanikly právě pořady Vega a Magion. Zdenek, já už si to moc nepamatuju, ale vím, že tam byly nějaký ohníček, nebo kdo to byl. Správně! Ten pán ohně. Hohý! Sepp. Ohnivý Sepp. To byl vlastně starý kovář, který vlastně neměl svůj, taky mu nebyla dopřána láska a vlastně stal se z něj ohnivý muž a byl výtvorem vlastně syna Henryho. Toho Henryho byl vlastně výtvorem částečně. A to se dozvíte v tom seriálu, když se na něj lidi podíváte. A on vlastně si na konci najde taky tu právě tu kovářku, to je toho Schmidta sestra a je tam kouzel, že vlastně oni se jako našli, ale ona byla velmi nevěrná, takže vlastně on jede tím autem a to auto najednou exploduje, vlastně zase řvát. To byl ohnivý Sepp. To byl muž vlastně, postava, která vlastně je oheň. Jo, na to jsme zapomněli, na Seppa. Hele, dík za připomnění, Sepp tam byl. Já jsem na ně zapomněl, to mi mrzí, ale on tam je vlastně částečně jako pan Talbot, to je knihovník, to je vlkodlak. Ten si vybere ten život, protože se proměňuje ve psa, tak pan Talbot vlastně bude mít potomstvo, ale v jiné formě než lidské. Tam je to taky krásně udělaný, pan Talbot, protože miluje tu fenku toho vlka, tak se stane na doživotí vlkem. Taky zvláštní povaha, zvláštní pojednání, ale vlastně ta nesmrtelnost, on ji předal v těch genech, že vlastně přivede ukázat ty štěňata na tom konci toho seriálu. Takže to byl knihovník Talbot. To bylo taky zajímavý pojednání. Já se, když se k tomu vrátím, mě vlastně hrozně sebrali vlastně ty pořady Vegu, Magion a po to roce 93, tak začal takovej, bych řekl, burdel v televizi, kdy se postupně vytěsňovaly ty zajímavé seriály a ty vlastně neběžel čáry, což byla pro mě, prosím vás, to byla likvidace pro mě úplně psychická, protože já bych za čáry fuka nechal. To samý přestali vysílat právě Tetu, kterou já vždycky obračím, protože ono to je i docela na nervíčky, jak se tam budete bát, tak trošku vás to bude i rozkládat trošku psychicky, protože ten seriál si vlastně hraje s našima emocema, protože ty postavy vlastně musíte milovat. A vím, ty postavy jsou tak neotřelý a tak kouzelný, že vlastně začnete milovat kompletně. Takže pro ty, kdo by se na to chtěli dívat, si ten film stáhněte nebo zkoukněte.
na YouTube jsou jeho úryvky, ale doporučil bych si ten film sehnat vlastně všech 7 dílů. Pokud si stáhnete Pehavýho Maxe, tak Pehavý Max končí tak, že dítě uteče zpátky k cirkusu. Ten končí úplně jinak a vlastně ty strašidla zemírají. Ty strašidla zemřou, ten Pehavý Max vlastně odjíždí tím cirkusem a Frankensteinová odjíždí. Ten záměr dvou konců je ukázaný tím, že se právě testovalo na lidech, jak se to bude uchytávat. Je pravda, že, jak jsem říkal, Dietl měl rád romantický konce a otevřený konce. A to je právě i tady případ toho, že to je vlastně ten seriál ukončený, částečně vyřešený po Dítlovsku s otevřeným koncem. Což je nádherný. A jsem rád třeba, že na to nikdo nenavazoval, prosím vás. Že z toho neudělali druhou růžovou zahradu nebo podobně, protože by to poškodili. Protože všechny Dítlova seriály právě mají to dvojí končení. To končení to vlastně otevřené happy endem, ale otevřené, že si vlastně ten happy end není úplně potvrzen, ale že si to domníváte. Což na tom je ta krása právě toho celého těch dítlovských děl. To vlastně máte jako Nemocnici na kraji města. To je typická dítlovina. Ta dvojka už ne, prosím vás. Jo? Dítlo vlastně všechny věci, sanitka, všechny věci vlastně má otevřený. Což je opravdu jako autorská klasika, ať se Dítl vlastně jakoby vlastně podepisoval na ty svý díla. Já jsem si ještě vzpomněl vlastně, jak jsem říkal o tom hradu, tom Německu, že na něj vlastně vedli právě na něj vedla ta lanová dráha, což byla taky taková zvláštnost. Tam vede lanovka a s tím způsobem pro mě to byl docela děc. Já jsem se jako kluk i tam bál, protože ta lanovka vede velmi příkře. No, tak celkově je to spíš výtah na hodně strmý skále, taková kabínka. A vede právě z centra Salzburgu na ten hrad nahoru. Takže to byla taky taková zvláštnost. Takže tím způsobem ty seriály byly hodně po revoluci okostěný a zanikly. Přicházely nové věci ze západu, různé předělávky, pak se předělávaly i kačeří příběhy, protože zase se některým novodobým soudruhům nezdálo, že to bylo dost levicový. Oni kačeři levicoví jako takový nebyli, oni kačeři měli to nevýhodu, že dobovali starý herci někdy. Třeba z té české byl Soběslav Sejk. A vezměte si, že vlastně ho předobovali, pak mu půjčil hlas Mirko Musil. Byla to prostě podle mě i škoda. Zastavní škoda o tom Dráčkovi Soptíkovi, jak jsem vám ukázal na tom začátku, tak tam vlastně starýho Dejmala doboval pan Sovák a Soptíka mluvil ho vlastně pan Vladika, což je taky byl úplně herecký koncert. No a pro mě největší herecký koncert to byly právě Smolíci, protože na Smolíky člověk nedá dopustit. A Smolíkovi, o těch si udělám speciálně extra stream, protože ty Smolíci ty zaberou prostě na několik dílů, to by bylo na hodiny. A řeknu takovou jenom předvěst, že vlastně Smolíci vznikli o 12 let dřív než Simpsons. A já když vidím Smolíkovi a Simpsony, tak bych si vždycky říkám, že ať Matt Groening mi řekne pravdu, jestli se neinspiroval právě těma Smolíkoma. Protože je to velmi si podobný na podobném konceptu i vlastně jak zaměstnáním, tak podobou, vzhledem i toho roztržitostí. Je pravda, že já třeba jsem úplně, mi bylo líto, že po revoluci zaniknul seriál Jen počkej zajíci. Hlejte se, to byla taky škoda, protože pro mě ten vlog s těma trenýrkama, s těma kytičkama a ten odrzlej králík, to bylo úplně úžasná kombinace humoru. Bylo to vlastně kreslená groteska. A vlastně Jen počkej zajíci vlastně byla jakási, abych řekl, jakýsi opak Toma a Jerryho. Jakási jeho kopie. Ale Tom a Jerry byl u nás vysílaný taky a před revolucí měl i svoji znělku. Měl i svoji znělku a po revoluci o tu znělku přišel. Je mi to docela líto, protože ta znělka měla i své písmena, byla úžasná. Pan Wagner k ní ještě dosložil ty původní melodii konec. Tam je to napojený v té znělce u Toma a Jerryho.
A po roce 1993 prostě Znělka zmizla. Já ji mám na gramodesce, protože mám gramodesky, kde vlastně jsou i ty strašidla, všechny ty seriály na gramodesce. Když jsem to pouštěl malýmu, tak nikdy nechápal, jak to, že mám písničku k tomu a Jerrymu třeba, protože absolutně nechápal, že vlastně dneska to začínalo tím logem MGM, tím Metro, tím lvem, to, tím lvem a vlastně začínalo to vlastně dneska takovou tu melodii od MGM Metro, to vlastně začínalo. U nás to vlastně mělo krásně naspívaný, říkám, Hanka Zagorová s Hoškem a vlastně do dodělání té písničky Toma a Jerryho dělal mistr basu Karel Wagner. Což lidi taky neví. A říkám, malýmu jsem to pouštěl, nikdy nechápal prostě. A to byly ty písničky. Myslím si, že se před rokem 1989 vydávali třeba i ke kresleným, jako byl Tom a Jerry, byli Šmoulové, tak se vydávali i písničky. Byly složeny písničky o Šmoulech a nespívali to žádný nýmandi. Zpívalo to třeba Korn, zpívalo to Karel Gott, zpívala to vlastně Iveta Bartošová, zpívalo to Laufer, zpíval to pan Černoch, já jsem do dneška nepochopil, jako já do dneška už jo, jako malej jsem nepochopil, já jsem slyšel písničku na gramodesce a já jsem říkal, kdo to zpívá. A bylo to, jo, ty jsi mi zmlátil, jo, ty jsi mi dal, ale můj kamarád si dal. Já jsem furt nechápal, dědeček seděl a říká, to zpívá Karel Černoch. No tak, když mi řeknete Karel Černoch, tak já jsem viděl Černocha, opravdu Černocha, černý od hlavy až k patě. A nešlo mi to do hlavy a my jsme byli na kupy v DBK, tak právě maminka, já furt s tím Černochem, maminka mi ukazovala a říká, tak tohle to je, tam stál ve frontě, stál na šunku. Vždycky venčil takového malého psa, bylo dvě ulice vedle, co tam bydleli my a maminka říkala, tady vidíš Karla Černocha. Já jsem vyzval oči a říkal, nebo není vůbec černý. Jo, takže dítě si způsobem, jestli jako nechápe spoustu věcí. A je velká škoda, že vlastně to i zanikalo, ty písničky k tým pohádkám, které byly u nás nastavovány. Vemte si, že Wagner, Karel Wagner psal vlastně všechny ty písničky, on to předělával právě k tomu. Do dneška toho lituju. Druhý seriál, který si budeme dělat stream, bude Goro Bílý pes. Ten bude na větší propracování, protože ten je opravdu tam ten příběh, už to chce rozebrat a kompletně ho nějak převyprávět si ho jak kostce. Gorobí pes to bylo velmi, to nebylo jednoducho suchý. Ten Goro vlastně slyšel tu píšťalku, my jsme měli vlčáka, tak jsem taky chtěl tu píšťalku. Můžu vám říct, že tu slyšící píšťalku doma mám do dneška. Psa jsem na to mám naučenýho i naší Áju, ale to je trošku na prdla. Ale uměla to ty vlčáci, co tam mýval, ty to uměli právě na tu nejslyšící pro nás píšťalku. A to byl strašný tehdy boom, Goro Bílý pes. A písnička vlastně, mám taky na desce, to vlastně ta byla Den za noci svítá, večer se vždycky vracím tmou. To je doják, Goro. No pak byl, zapomněl, pak byl ten černoknižník, já jsem si ukázal na začátku toho Čáry Fuka. Na tom já ujížděl šíleně tak. To je vlastně zapomnětlivý kouzelník, který se ocitne tady, on si už je kouzelník a kouzlit vůbec neumí a vzniká z toho strašný celá gegy. A můžu vám říct na to, že to byla ruská pohádka, tak měla poměrně dost vtipu a říkám, to musím smeknout, protože byla opravdu, na to, že byla ruská, tak opravdu byla kouzelná. A taky je škoda, že vlastně se to vůbec nějak nevysílá. Já bych spíš apeloval na televizi, jestli by nechtěla vysílat právě ty, se vrátit třeba Česká televize, si myslím, že by nebylo od věci, kdyby se vrátila k těm studiům, jako bylo Vega a Magio. Vega ta byla o vesmíru, tam povídal pan Grigar, tam v tom ještě byl pasáž, Vega měla okna vesmíru do kořán. A tam vlastně pan Grigar povídal o vesmíru, co jsou to kvasary, hydrokvasary a podobně. To samé bylo Magion, ten už byl takový techničtější a kouzelný, tak je to Magion, ono se to jmenovalo sice podle
tady to, co bylo nahoře, ale ono to bylo také z tomu, to Magion, že to bylo magické. A tam bylo to magické oko, byla ta kreslená věc, jak jste to viděli vedle pana Rosáka, tak tam vlastně bylo nádherně vidět. Tam se dalo i zavolat live, to byly soutěže, jste mohli zavolat live do studia. Právě, že vlastně ty věci, jako byla Vega a Magion, tak bych řekl, že to byly takový, bych řekl, průkopníci live streamu. Protože za mě pořady se vysílaly živě. Všechno to byly liveka, které běžely prostě svák, teď, čas a jelo se. A nesmělo se do toho zasahovat. Zdenek, já měl rád Marco Polo a Robin Hood, kde hrál Mitchell Creed. Marco Polo jsem znal, Robin Hood, ten nebyl můj šálek kávy. Ale já jsem zase ujížděl, ale jako vkus máš výborný teda. Ale já zase ujížděl na Sandokan, Kaberbedi. A na Sandokanovi. Prostě bengálský tygr malajské pouště. Úžasná věc. Ale říkám, ten zase se dřív na STBáka, protože ten Sandokan se nevydával vůbec na Grabonecka. Tak se na STBákách právě stahávalo. STBák, prosím nás, pro ty, co to nevíte, to byl velký kotoučový magnetofon, který buď měl jednu stranu, druhou stranu nahrává, nebo měl takzvaný dvoustopej, jste měli teda čtyři stopy na celku a na to se to nahrávalo, vždycky jste napíchl do televize a přetahovali jste právě na STBáka, kteří přetahávali ty melodie. Takhle se stahávali i rádio, třeba Luxemburg, tak se i takhle z televizí právě sundaval Sandokan a já jsem měl Sandokana v originále, dědeček byl aktivnější, Sandokana v češtině měl každý čtvrtý nahrátej. Náš dědeček zase chytal ARD, odstíněný a chytal RTL. Nevím, jak to dokázal na ty antény, co měl v roku tady na střeše, na bytovku. Ale jo, ty myslíš ten Robin Hood seriál z Magionu? Jo, tak ten byl, no ten byl Magionovej, no. Ten už, Zdenku, na ten už se asi nepodíváme. Ten už se nepodíváme. To samý, jak říkáš Magion. Magion pro mě byl Jan Rosák. Jo, potom jste to znali z Risku a za mě byl Jan Rosák, měl pořád, měl Magion, měl Studio Rosa, vlastně Studio Kamarád a měl Videostop, přátelé. To jsem si taky chtěl udělat o Videostopu, vlastně o tom, jak vypadaly zábavní pořady. Jo. My se zatím koukáme na dětský pořad, že já jsem teď Videostop motat nebudu, ale vím, že Magion se střídal s plzeňským moderátorem, panem Trávničkem, což je otec toho Trávnička, jak uváděl počasí, skončil na vozejku. A ty bydlívali na Košice v Plzni a jako dítě, když jsme pobývali v Kolkavotý Plzni, tak jsem pana Trávnička viděl a já jsem zjistil, že je hrozně malinka, no, je menšího vzrůstu, ale můžu vám říct, že to byl člověk, že jeho děti obklopili v té tramvaji a on se všima komunikoval. To prostě ty děti, my jsme z Týpenský nebo ten sbor a 25 minut s náma s dětma, pan Trávniče, pan, ne Trávniček, to jsem to, tak, teď jsem se do toho zamotal. No, já se zase vzpomenu. Petr Jančařík, pardon, pan Jančařík. Plzeňský daber a moderátor byl Petr Jančařík. Jeho syn uváděl dřív na Nově počasí. Ano, vrátím se, to spletlo. Pan Jančařík. Já říkám, s panem Jančaříkem jsem měl ty setkání jako dítě, který s náma komunikoval v tramvaji velmi otevřeně a já si s náma povídal, ale neprozrazoval, co bude v těch seriálech, jako bude Robin Hood to neprozrazoval. Za A asi to ani nevěděl, protože si to vždycky tu stopáž odmluvil. A za B byl takový tajnůstkář, takže akorát jsme se dozvídali, kdy bude co zajímavého vysílat v Magionu, co tam bude taková ta topka. Takže vím, že Magion uváděl právě Jančařík. Vegu tu uváděl zpěvák vlastně Ložek. To bylo další taková pro mě takový tajemství jako dítě, protože Ložek, já ho viděl jako moderátora, pak mi někdo přišel s tím, že to je, že taky zpívá. Jo, on to byl zpěvák a moderátor, ale jako dítě já ho viděl jako moderátora. Starý seriál Návštěvníci z roku 83, ten byl parádní. Jo,
Myslíš tím lokálním pozdravem? Lokální pozdrav. A no jasně, návštěvníci. Tak ten, kdo nezná návštěvníky, tak CLM, centrální mozek lidstva, který krachuje na konci, je absolutní banalita, že je křivá podlaha. A operace Adam Wagner. Ta jako je, ta nemá chybu. A já jsem se tam jako, jasně do dneška s tím žiju, tak docela, tam se použil jedno slovo humidovat, takže to bylo slušné slovo pro množení se. Jo, totiž oni, když se milovali, tak humidovali. A měli ty amarouny. Do dneška si pamatuju, že zelený amaroun, zelený žele a tableta amarounu byla snídaně. Je, kdyby se také dalo vařit, by se nepotřeba ani chodit do krámu mít amarouny. Ty návštěvníci jako takový, ty jsem chtěl taky rozebrat, a ty jak jsme nakousli, taky nakousnu. Seriál Návštěvníci je natáčen na Kladensku. Je to seriál velmi nízkorozpočtový, co se týče na lokace, protože byl natáčený v Berouně, na Kladně, a to, tam měli to auto, to byla Lada Niva, to bylo to auto, které lítalo časem, který se umělo krtkovat, to znamená, se umělo podhrabat. Takže ta se krtkovala, ten Niva. Já si jak jako pamatuju, a to je docela jako, rád se na to podívám. Adam Bernau, ano. Adam Bernau, Seeger největší, a on to byl vědec. Jako takhle, kdyby někdo se podíval na mý dětství, tak si bude říkat, co já jsem to byl za člověka. Jo? Mě bylo taky dost. Jako, já když si na to podívat postupem času, na ten seriál Návštěvníci, tak já, kdyby šel čas vrátit, přátelé, tak bych ani neřekl, že toto dítě bude studovat dvě střední školy a vysokou školu. Jo? To dítě, který furt lezlo po stromě jako já, furt se pralo a furt vymýšlel nějaký brigulose, že nakonec to bude mít humanitní vědy a bude z toho prostě absolutně klidový člověk. Proto, když vezmu Adam Bernau, ta postava, ústřední kluk, který nosí pětky, já naštěstí nenosil, samou poznámku jsem tam jsem taky nějakou měl, tak se s tím klukem docela ztotožňuju a docela i chápu, že ten kluk se z něj stal vědec. Jo, oni ty vyšinutý děti většinou jsou velmi chytrý. Že ten byl parádní a ten se natáčel na bývalých jámách na Róně a právě že hodně se podhrabávaly, podhrabávací scény byly nákladně na Majoralu. No to už tam dneska to tam taky není, tak jak to tam vypadalo. Takže tam ten seriál běžel a v Berouně je ten průjezd té brány, jak se skoro srazí dvě auta. Je, to byly seriály. No to byla taky pléjáda herců Návštěvníci. Pan Bláha tam hrál, Dvořák tam hrál, hrála tam Patracová, Brodský, to je prostě, to byla plejáda herců, to samý Létající Čestmír, se. Ten běhal zase, když byla Vega. Já na Vegu koukal kvůli Létajícímu Čestmírovi, protože tam to bylo taky svým způsobem dobře nahučený, protože Vega, to byl Létající Čestmír, to byly právě Návštěvníci, to byly právě tyhle ty věci. A docela vám můžu říct, že to byla škoda, že to dneska už tak neběží. Jako, nevím, jestli si lidi dneska s tím právě, jestli právě, všichni to oblíkají na tu dobu, že ta doba byla jiná. Ať to se, ono se furt nedá říkat, že doba byla jiná, že doba byla komunistická, doba byla taková maková. Já si spíš myslím, že bychom se měli zaměřit na to, co nás bavilo. Protože vemte si, že Létající Čestmír to vymyslet, když si čuknete ke kytce, že jste někde jinde. Zdeněk Křeček v noční košili, to byl taky top. No, ano, ta byla vlastně další role pana Vladyky, velmi, a pana Satinského, který mu vlezli nosem do hlavy a ovládali ho přes ty paličky. A to byla tak jako ta přes, proč já jsem asi tam zdravotník. A ten seriál ten byl opravdu topový, to prostě ovládání Satinského z centra hlavy, bouchání těch kladivek, mě to popsané, co dělá. Vlastně svým způsobem ty kladívka byly šišinky a byly to nervový zakončení nervus structuris, což vlastně svým způsobem takhle funguje naše neurologie. A já, když si na to vzpomenu, ty jo, Zdenku, tak to byl top a ten běžel v Magionu.
A mě to tak postihlo, že já spal taky dědečkou pyžamu, jo. Já jsem se taky chtěl probouzet do jeho dětství, no mě se to životě nepodařilo. Ale vím, že to byla velká topka to byla, křeček noční košili, to opravdu na toho nemělo nic. Ten byl opravdu úžasný. A docela jsem si připomněl, že by ten co taky asi zase sosnu a zkouknu si ho, protože na tom ujíždělo asi ne jedna generace, přátelé. To byla vysloveně Zebral, toho hrál pan Sloup. To byla taky taková potvora lidská. Tam vlastně máte i zápletku, tak trošku jakoby, jak jsou lidi k sobě, jak jsou zlí a jak kvůli kariéře jsou schopni si ukrást vlastní patent a svým způsobem tak nějak jakoby podvádět. A je to opravdu no, teda to, říkám, to jsme se dostali do seriálu, tyjo. To sami byly 2 roky prázdnin, tyhle. Já pamatuju, že to mělo melodii Zhůru na palubu dálky volají. Zpíval Karel Černoch a já to skáněla, a to neseženu, ten seriál 2 roky prázdně. Jo, to byla Vernovka, jo, španělská, hraná běžně. Jo, takže přátelé, někdo chce říkat, že za komunistů jsme koukali, jenom Čert a Káča v ruštině, bacha, tady běžely hity, taky Disneyovky tady běžely. Zdenek, já spal v noční košili od mé babičky kvůli tomu seriálu. Zdenku, nemusíš si vyčítat, že to na babičky košile nezabíralo, ono to nezabíralo ani na dědečkovo pyžamo. Ale koukám, že spousta lidí bylo dobře bacenek a spousta z nás chrápala v noční košili. A my jsme se vrátili do roku 1900. Bože, jak jsme byli hloupí. Jo, a pak, že jsme po televizi nehloupne, přátelé. Ale to je tvorba, na kterou si člověk vzpomene. Vemte si, jako já nevím, jak si můžu třeba dnešní děti vzpomenout na Pokémony, jo, na Pikachu, no. No je to No je to na něco Pikachu, to je jediná to poříkačka z toho vznikla, ale vemte si, co toho nadspou do dětí těch seriálů, teďkom běží nějaká ta Máša, nebo ten, o čem to je, prosím vás, to je ruská pohádka, mně to přijde, jako když si míchali, ona sebe kosmonautka, žije s vedeném chalupce a pořád lítá do kosmu, mně to přijde, jako spadla z neba, jo. Smíchnutá s medvědem Volgotem, obě pohádky, taky takový topovky. A to je takový prostě, já nevím, je to přijde takový prostě opravdu ujetý. Potom byl ten Goro, jako ten Goro to byla, to na to já vzpomínám nejradši, jo. Já jsem měl jako dítě prostě, já měl rád pohádky, děsivý filmy. A měl jsem rád i takový ty byly hodně právě na iluzi. To byl třeba Návštěvníci, to byl Křeček, ano, ten Křeček, ty dočin košili, ty Návštěvníci, lokální pozdrav. A to právě byla i ta teta, jsme se o ní bavili o tom Frankensteinovi tetě. Já si rád tyhle věci k zamyšlení. Mě třeba šmoulové, ježišmarja, ty taky běžely. Ty měli totiž všechno zašmoulovaný. Ty používali na každý sloveso, oni nepracovali. Oni šmoulujou a oni to zašmoulovali. Takže kdyby se to nějak řeklo v té šmouštině, tak my jsme jako děti ze začátku mluvívávali jak praštěný, protože my jsme šmoulili do školy, aby jsme to tam zašmoulovali. Ne, to jako, já jsem se nezbláznil, takhle jsme se bavili jako děti. Jo, a když se vrátím ke šmoulům, přátelé, přišlo vám to někdy normální? Já nevím. Šmoulové to nakreslil portugalský kreslíř Pajo. Já nebudu panu Padovi žádat do svědomí, ale mně to tam přijde jak největší grupy. Tam je teďka šmoula v červených kajdě. Ono už ty písničce, jo, jestli si z něho pamatujete, kam přijdou, tam ješou, skáčou a tancujou, s vysocí jsou na 2 couly, že všechno dovedou, není jen náhodou, zkrátka to s přírodou koulí, jo. Gargamel má svůj hrad, zkouší tam čarovat, má nové bouly. Tam byla věta, kdo vždycky taťkovi Šmoulovi náhodně vyhoví, není bláhový Šmoula. U taťky Šmouly jsou pořád zavřený okeničky. Taťka Šmoula je v červeným, mají tam spoustu brášků, vůbec co se tam děje. A ta Šmoulinka chudá ženská, protože jedna ženská na 55 patlíků, mě by zajímalo, kdo je otcem toho malého Šmoulíčka. Já jsem to bádal, já nevím. Komák to nebude, ten na to nebyl. Já kvůli šmoulům, přátelé,
Tak já jsem kvůli šmoulům mě vyloupali sluneční brejle a nosil jsem černý brejlečky, abych vypadal jako koumák, jo. Já měl favorita, já měl koumáka. Pak se mi to změnilo v mrzouta. Nebo ještě lepší. Ale kdybych je dneska měl ty šmouly vyjmenovat, já se zblázním. Hele, já to zkuste ze strany. Teďka šmoula, šmoulink a šmoulíček. Tak máme tři. Bylo koumák, poeta, mrzout, farmář, stopař, kuchtík. No, jak mi dochází. Kuchtík a vinkulový. Vím, že byl Gargamel, kočka byla Azrael. Jako dítě říkala, že kočka je Izrael, no tak to jsme trošku šli úplně kam jinam. Tak to byly šmoulové, a teď já už je taky, no a kačeří příběhy, tak ty znají děti všichni, že jo. Tam není asi o čem to moc rozvádět, to je kačeří příběhy, to je vlastně nastavení Kačer Donalda, protože vlastně, kdo to ví, tak Kačer Donald a Strýček Skrblík jsou vlastně v příbuzenském vztahu. A jsou to bratranci. Je to dobře smíchaný. A můžu vám říct, že to je teda docela opravdu masakr, ten příbuzenský vztah, jako dá dohromady, protože vlastně my jsme tam příbuzní skoro všichni. No. A vlastně kačka je vlastně jejich prase střenice, jo. Když půjde úplně do detailu. S růžovou mašlí. Přátelé, teda to byly seriály. To jsme se na tom vyblbli. Já ty šmouly nedám dohromady. Za mě ještě byl, to jsem na to koukal rád na večerníče, když takhle k tomu odbočím, to už nebylo ve Veze a Magiru, a to byl Tip a Tap. To byly ty čoklíci, oni lítali, mávali těma ušima, lítali a mluvili Bohoušek Záhorský. A to bylo vždycky to dobrou noc, tričko Fida. To byla věc, hejte se, to byl pokrokový seriál. Jaký Pokémoni, my jsme měli tací psy, jak logický. Nic logičtějšího nebylo. Ty smolící, no to byla taky věc. Já řekl, koukám na to, jak na to pozadí těch smolíků. Praštěný ládínek. Já taky zbožňoval. Já jsem dokonce uměl hrát na klavír jako dítě. Já jsem si tak jak zbožňoval, že jsem je naučil. Pak byly ty gumicí, já si vzpomínám, že vlastně ten dubbing, já bych dneska nedal dohromady. Jo. Ale že to nebylo už, bylo to hezký. Vím, že Brodský mluvil toho gumítka s těma brejličkama. Ale třeba si vzpomínám vlastně rychlou rotu, tam to člověk si to zapamatoval. Víte, oni ty Disneyovky, některý byly průkopnický s tím, že byly tak nějak zajímavý i tím dějem, byly zajímavý i tím kreslením. Ono potom ještě za mě byly Letohrádky, to byl ten medvěd Balu s tím kytem, jak lítali tím letadlem. To vlastně byla úplná předverze vlastně rychlý roty. Protože, jestli si to uvědomíte, tak medvěd Balu úplně prvně vlastně, kdo ho vykresloval vlastně prvně, to bylo u Kiplingovi knihy džunglí Walt Disney prvně kreslil vlastně první postavičky ještě před Sněhurkou a tam vlastně kreslil medvěda Balu. A ten medvěd Balu právě se vyskytoval i v dalších pohádkách a vlastně svým způsobem on je tak jakoby sem tam Disney promíchal s novými pohádkami, co si vymýšlel. To byla taky taková zvláštnost toho, že no to Disney bylo taky dost, přátelé. Že za nás prostě pohádky byly, do dneška si na ně vzpomínáme, na ty různé bejkoviny. Jsem docela rád, že jsem jako v té době mohl žít. Někdo mi třeba řekne, že v roce 80, se narodil v roce 84, když to padlo, mě bylo 5,5 roku, bylo mi 5, 6, skoro. U se narodil, to se padlo jako oficiálně, padlo to až v roce 92, 93. A vlastně, co člověk ten rozum bral, tak vlastně si způsobem rád si vzpomněl těch 4 letech, 3 letech, 4, 5, 6, 7 letech na to, v čem jsem mohl vyrůstat. Já dneska se stýkám s dětma, co jsou, nebo s mýma, dětma mých kamarádů, tak já prostě jsem mimo mísu. Je pravda, že mimo mísu býval i můj dědeček s některými pohádkama, že prostě to tak neprožíval třeba jako já. Ale víte, za mě ty pohádky nebyly tak rozvětšené. Já se dneska podívám na pohádky a oni jsou všechny rozječený, všechny jsou takový uječený, nic neříkající a nic, prostě
ty příběhy jsou velmi chabý. Já třeba u Kačeřích příběhů jsem měl jednu nevýhodu, a to byly i Gumíci a Rychlá rota. Já jako dítě měl rád posloupnost. Můj seriál, který já úplně zbožňoval, byl Willy Fogg. Willy Fogg byl totiž, tam to je trošku přejmenovaný, podle hlavní postavy Filase Foga, vlastně je to popsaná cesta kolem světa za 80 dnů. Mě dědeček čítával od Verna, takže já Vernovku prostě žeru úplně brutálně. A ten Willy Fogg vlastně je tam taková přijde čitlinka, který tam nepatří. A přidali tam ještě toho druhého policajta k tomu, ten Snovy se přidal další policajt, aby to prostě mělo víc postaviček, ta pohádka, ta je vlastně francouzsko-anglicko-portugalsko-španělská. A to byla věc, která u nás běžela do roku 90. Zpívalý pan Price. A potom vlastně byla ohromná díra. Až po roce 2000 se začalo zpátky pouštět Cesta kolem světa za 80 dnů. Ta s tím Willy Foggem. Takže když to vezmu, nás trošku od roku 90 do roku 2000 okradli od ty pohádky, od to dětství. A můžu vám říct, že já mám co radši pohádky, když budu říkat kreslený, jako ty kreslený, co se kreslí na ty papír přes ty sulfity a běželo to, protože dnešní ty pohádky jsou v tom digitálu, mně připadají moc počítačový, moc umělý. Ta pohádka kreslená klasicky, já vím, že to musel být strašně okýnek, než se ta postavička hla, potřebujete 24 okýnek za vteřinu, než ta postavička udělá krok, aby ho měla plynule, aby prostě byla elegantní, estetická. Ale za mě třeba Willy Fogg do dneška silná věc a já ho měl vlastně do 180 dní, si vzpomínám, já ji měl v původním znění. Málo kdo ví, že ten seriál se v Čechách dvakrát daboval. Ten seriál Willy Fogg je dvakrát dabovaný, my známe už jeho stávající verzi. V základní verzi jeho hlas Willyho Fogga mluvil pan Adamíra. Pan Adamíra potom je hodně nemocný, umírá, vlastně muž paní Maciuchové. A paní Maciuchová vlastně dabovala tu princeznu Romy. Vlastně v originále to paní Auda. Takže manželé vlastně, bych řekl Adamírovi, vlastně nadabovali ty hlavní postavy. A potom vlastně přichází vlastně úmrtí pana Adamíry, takže ten seriál měl víc dílků a okýnek. Takže jediné, co do dneška zůstalo, to mám doma já, jsou dvě velikánské gramodesky, supralongy, které vydalo vlastně Suprapon jakožto pohádky čtený, jakožto Cestu kolem světa za 80 dní. A mám ji teda svým způsobem, jako je to unikát originál. Ta deska je originál ještě unikátní tip. Jak je to supralong, tak jedna strana hraje 45 minut. Zmínili jsme z gramodesek, že jedna strana kolem 20 minut, jedna strana hrála 45 minut. A je to prostě ty 3 gramu desky, je to úžasný. A říkám, to trvá 6 hodin, než se člověk tím příběhem přejede na tom gramofonu. Ale ten zážitek je to úžasný. A mi líto, že se to nestačilo, že to pan Adamíra nestačil donadabovat právě i pro tu televizi. Nemůžu říct, že pan Price jakkoliv tu postavu toho lva, Willyho Fogga, toho Filase Fogga, Willyho Fogga nějak zhanobil. Ba naopak, pan Price vlastně, já jako dítě jsem ho vlastně, já ho znal i z civilu. Moje maminka chodila s jeho manželkou do školy, byly to kamarádky a já ho znal vlastně i z civilního života. Ale já, když přišel k nám, tak já jsem vždycky říkal, to je Willy Fogg. Ne pan Price, ale Willy Fogg. A prostě na to já jsem tak nějak, jakoby zůstal vyset. Můžu říct, že prostě ty pohádky byly pohádkovější, byly hezčí. A mě se rád i ty němý pohádky, což bylo to němý, no, on znali dvě slova, počkej zajíci a podobně, mě uběgaj. Jo, takže tuto bylo, ta doba, řekl bych, že byla i hezčí tím, my jsme nosili ani ty roušky, nikdo nás tady žádným covidem nestrašil, měli jsme tady chřipky, rýmy, měli jsme tu virózy, nikdo nás s nima neděsil, nechali nás žít, měli jsme svoji imunitu, chodili jsme na vojnu sice, to jsme chodili i za kapitáláků. Ale řekl bych, že by se ta doba něco z té doby komunismu mohla vrátit. Já vám teda řeknu jednu věc, já jsem si zvolil to téma těch komunistických pořadů.
Ono ještě ty komunistické pořady budou, to se ještě dáme pět ran do, šest ran do klobouku a zlatá cihla a pojedeme, jako, ale protože my jsme dřív nesměli z republiky. No, jako, já jsem to jako, dostávali jsme se ven, když jste měli, jste byli kádrově dobrý, nebo když jste prostě nedělali kraviny, jak jste nějak mohli ven. Ale šlo o to, že my dneska nemůžeme ani z okresu na okres už. To nám komunista nezakazoval. Takovýhle lidi, co nesmí z okresu na okres, říkal, že nesmí na Moravu. No to byli ty, co byli proti státní živli, nebo to byli prostě pruseráři, či jakkoliv nějak prostě dělali brajgl. My se to dneska oblili na virusáka. Jako to mi za chvilku budou zakazovat, že můžu 2 metry od postele. Nebo až za těch komunistů. Zlatý komunisti. Ty po nás žádný vir nechtěli. A kdyby nás to tady sejmulo, tak nás ani nevšimli. Ne, bylo klidnější život. Televizní klid. Jsou dneska vzdělávací pořady v televizi? Ale nejsou. Dneska tam není jeden vzdělávací pořad. Dřív byl pořad na inteligenci. Videostop, to bylo o kinematografii. Jo, tak jsem koukal na Videostop. Riskuj, to byly všeobecné otázky encyklopedické. 6 ran do klobouku, to byl celkově kvíz střední inteligence, co by člověk měl zvládnout. 7 stupňů ke zlaté, to bylo něco z předchůdce Risku, to jste taky odpověděli na určitý otázky. Co to ještě bylo? Pak bylo Opuka Anešky České, to bylo zase na historii. Jo. Pak byly takový ty trapárny vytočit z otázku za 200, řekněte písmenko, jako byl kolotoč a podobně to zhovadilosti. Pak byly pořady pro děti, aby se děti zabavily, tak byly hip hop hop, jo, bylo bludiště, to byly prostě pořady, aby se děti vyblbly, inteligenci ukázali, když bylo blbý, tak ho to polstojnou vodou místo hopíkama, jo. A prostě člověk se rozvíjel mentálně. Je v televizi nějaký vzdělávací pořad o peníze? Byl milionář. Toho zrušili, to už neběží, to už dneska fotbal ještě dějin. Dneska nemáte žádný pořad. Kde byste ukázali vlastně inteligence, kde byste mohli něco vyhrát? Jo, neříkám, že jste se znamená vyhrát auto. Nebo milion. Jo, ale prostě AZ Quiz, jo, ten zůstal asi jediný u České televize. Ale to je taková slabota, že tam lidi pro 400 nepůjdou, jo, když nevyhrajou. Ale když to vezmete, ty pořady prostě, to byl adrenalin, ty lidi prostě, člověk na to rád koukal, zkoušel s těma lidma ty otázky, já opoklad Anešky Český, já to miloval. Jo, protože tam byly ty otázky triviální, pro mě třeba jsem si to myslel. A někdy tam byly otázky, že jsem v tom měl takovouhle hlavu, lost bednost. To samý. Zdenek, Bludiště jede pořád, ne? Zdenku, Bludiště už to taky není on, čo? No, z Bludiště se stalo už jenom tělovýchovný aspekt, ale už to není jako třeba bylo hip-hop-hop, kde ty děti museli odpovídat na otázky, byly tam ty hlavolamy, to skládání těch kostek a podobně. No to není vyrostá, to je sucho v krku, prostě máte video, zase chtěl buzerovat. Se tohle vrátil, to by taky napsal jeden, že pokuckávám, zkuste mít pantem hodinu, budeš kuckat taky, frajere. Bludiště je pořád, ne, to bylo pořád o, ne, dneska běží, ale je to pořád už jenom o hopsání. Jo, ale ty pořady prostě zanikly. Dneska už nemáte pořady vlastně, kde byste si teda mohli vyhrát peníze, nebo byste se šli pobavit, ukázat nějakou, že něco umíte. Úplně pryč. Dneska prostě já to třeba řeknu, se k tomu vrátím, zapomněl jste seriály dětství. Zda jsem si tomu hrál. Vezmu to teď do moderny. Já nejsem zastánce ulice. Tudy se tady vysílat, neudělají žádnou škodu. Já jsem vždycky říkal, že ordinace v růžové zahradě by se dala vylepšit pouze 2 způsoby. Nezapínat zvuk a nestupňovat kritiku z kamery. Přátelé, odbočil od historie retra, skočím do dneška. Nevím, jestli ten, kdo vymyslel anatomii lži, nebo co to tam vymyslel na té nově, tu anatomii života, nebo co to je prostě. No, ten nebyl normální. Oni smíchají růžovku, modrý kód, ulici, vezmu, zašikruju pořádně a vyleju to do toho diváka. A samý depresoviny. Mně totiž to přišlo jako v roce 2000, vyšli s bezvadným seriálem, naše babča na něj koukala, jmenoval se krásně ideologicky a jmenoval se Pojišťovna štěstí. No co mi to tato katastrofa? To byla Pojišťovna neštěstí, tam furt měl naboraný autem, tomu vyhořel barák, tomu tuto, tomu. Já nechci koukat na seriály, kde furt
nějaký drámo. Já jsem si dneska, včera jsem si náhodně pustil televizi na internetu. Vlícem do ulice. To je blbost. Přátelé, jak na to můžete koukat, chápu, žijete jste mne, že ano, žehl jsem, ale momentálně nežehlím. Takže, když jsem mamince vždycky říkal, prosím tě, proč na to čumíš, žehl jsi někdy. Takže já chápu ženský, co žehlí, žehlí slipy a ponožky, že jich ta růžovka, no, ta ulice k tomu stačí, jo, jako zvuká kulisa. Ještě ta ženská kouká na ty košile, aby vyzvala hlavu, že to tam je. Jo, ale mně to připadá, tu ty seriály, to jsou odkazy doby. Já se vrátím k těm filmům a ty seriály, co byly dřív. Mně totiž v srovnání, já to jako srovnal, teď se tam naběhne dislike, já to čekám. 200, 500, já řeknu to na rovinu. Mně ulice připadá stejná blbost, jako v Okres na severu. Ordinace v Růžové zahradě je ještě větší zhovadilost, přátelé, to je pokus o nemocnici na kraji města, bouchnutou s mužem na radnici. A sanitkou, jo, taky zašejknula pořádně a bez míchání podávat a chlazený. Ale aspoň ta Růžovka, u které je to jakoby pohádka pro dospělí, aspoň měla logiku. Oni seriál, u kterého lidi prostě vypli hlavu a nechali se unášet prostě těma cancama. Já vám to řeknu rovno, ono hodina 45 nějakých canců dneska je bazá nervy, jo. To vypnete a tam prostě koukáte, jak tam Zoner byla v trenkách a jak se tam prostě řeší krákorárnoviny. Je to si způsobem vypnu, jo. Ale to samý byl muž na severu. Mé babička nejradši žehlila při muži na severu a muži na radnici. Okresu na severu a muži na radnici. Já třeba co miluji na dneška za seriál, je 30 případů Majora Zemana. To nás čeká rozebrání určitých dílů a budu se snažit ty díly. Doufám, že ten virus tak už potáhne, protože se potřebuji dostat někam, abych vám už mohl natočit ty díly k Zemanovi. Protože já stojím, přátelé. Já se nedostanu na Zemana takhle. Tady bude covidák a já nenatočím od Zemana ani minutu. Jo, takže potřebuji to. Ale k tomu Zemanovi tomu bude taky velký to je projekt. Mám připravený projekt jak hrom, ale jde o to, že já se jako na to nedostanu. A na to jste rád podíval. Je pravda, že od 17. dílu do 30. ty přituhuje červená šťávička. Jo, toto začíná tak jako, jo, ono je poznat, se to natáčelo na několikrát a je poznat, kdo tam potom ke konci zadával ten, to dodání toho seriálu. Chápu, agitka, 30. výročí STB, beru to, OK, to je agitka taky, tamhle ten sans to pustila nová do éteru. Ještě dva díly za sebou, pane bože, aby to nebylo málo. A to je taky, tam od 17. dílu, přátelé, tam tryská ty komunistické šťávičky, ježišmarja. Ale dá se na to koukat. No, až na některý díly teda. Jsou tam dva, který nemusím, ale dobře. Přejeduje. Já mám třeba nejradši Vyznavače ohně a podobně. Já si rád pustím i Rodáky. To je doba válečná. Jo, tak nějak to bylo. Já si dokonce i rád pustím, jo, Chalupáře. Ty jsou takový o ničem. Ale přátelé, já jsem se dozvěděl, že zase pojede, že slunce celo zase pojede. Já vám ten tu trilogii, přátelé, neberu. Ale ono je slunce senol, leden, únor, březen, duben, květen, červen, červen, srpen, září, říjen, ona běží furt. To vás to furt baví? To je prostě, já mám pocit, že natočenou slunce seno, ta blbost novodobá, ta anatomie života a ulice. Teď to tak nás šokrujou. Co bych za to dal, kdyby mi pustil Chucka Norrise? Teda aspoň dělal nakonec krivou objezdu, přátelé. Jo, to je prostě, za mě byl seriál Riddle a Hopkirk. To bylo to byl případ vlastně, byli dva policajti toho zastřelili a tomu jsem ten kamarád zjevoval. Riddle a Hopkirk. Tak to pusťte do televize. Pusťte nám to. Ať aspoň něco vidíme. Vlak jistý a naděje byl super, píše Zdenek. No přesně, to je kniha, to jsou dvě knížky. Pluky táhnu z Freelantova a poslední, tak, Pluky táhnu z Freelantova a Vlak do beznaděje, to jsou dva díly, přečtěte si to, nebo to puste, to je úžasný, to je, tak to bylo ta doba,
ružičková jakož Amazonka, teda taková malinká k tomu, má to z dindulku, to přichcíplíka. No to je balzám na duši. Kam se cpete s růžovkou? Kdybyste pouštěli v Hladěství a naděje od rána do večera, budu šťastný. A teď to slyším. A slyšíš to? Taky to slyšíš? Šerdík je komouš! Ale prdla, když se říkáš, že zbeží hlavou, tyjo. Ne, nejsem komunista. To, ježišmarja, aby byl komunista, aby mohl mít teologii. To je prostě... Tady ten Zdenek sedí, kouká a teď si vzpomíná na seriály, který ho absolutně oslovili, Vlak dětství, štěstí a naděje. Cirkus Humberto, ten oslovoval mě, co já u něj probrečím hodinu. To je taková citlovka, mám i tady originál z roku 8, ten původní od Basel 1887 vytištěný. S přechodníkama, že to blbě, to šišli myšli. Ale mám ho tady. Jo, prostě Cirkus Humberto. Ještě se Cirkusem Humberto právě jsou lidé z Maringotek. Jo, a pak je kniha Cirkus bude. To je všechno od Baste. To jsou prostě, to je něco, to se dá koukat na ten seriál jedním dechem. FL Věk? Kdo ví, že FL Věk měl 6 dílů místo 5, že komunisti jeden sebrali, je v trezoru. Pustili jste ho od těch 30 nebo těch komunistů někdo? Nepustil. Proč? Proč by ho pouštěl? Jejich pět, šestý díl neexistuje. Hele, já třeba miluju, jsem pěžák, na to řeknu rovnou, jsem pěžák, a se všichni kousnou, ale miluju Stínadla. Teď máte záhadu v hlavolamu. Já se přiznám, já jsem se od třetího dílu jako maličky počúral. Pak už mi to přestalo bavit. Ale vyběhnutí toho široká, on to je jak vlaska z diskotu. Ještě se šeptání. Jo, to je něco. Pan Tříska ho zahrál úplně jak z té knížky. A málo kdo věděl, že ten poslední díl komunisti vystříhali, se stříhali, že se vlastně nikdy neodhalil ten Široko. Jediný, co v roce 1991 udělala Česká televize a chrání, já jí to děkuju, úžasnou věc. Dala ten konec, těch posledních 5 minut, kde ten Tříska je s vás sundanou tu masku a je to pan Tříska. Jo, že se prostě ten Tříska ukázal jako Tříska. Protože měl stopky a nemohl vysílat. A prostě nehodil se v tom, že když měl masku, tak to šlo, když ji neměl, tak to byl průse. Ale jo, takových věcí, co jsme jako děti koukali, toho byly tuny. A pak vysílala ještě Česká televize ty různé dětské filmy. Jo, ty různé dětské filmy, já jsem třeba miloval, je to taky takový trošku horší, to Indiáni z Větrova, Astrid Lindgrenová. To prostě, to byly takové krásné věci. A jsou toho tuny natočený. Tak to puste těm dětem. Ukažte jim to, jak ten život vypadal. Ukažte těm dětem tak, jak mají žít. Jo, protože to je ten základ. Já si myslím, že Pokémoni to neutáhnou. No, co má dítě z Pokémonů? Nic. Vlak štěstí a naděje, se k němu vrátím. Já do dneška vidím pana Javorského, jakožto toho scepa. To byl vysloveně zdemetej, to byl Heidrich, to byl Heidrich prostě v zamla, kdyby to byl Heidrich zamlada. Takovou bestii, hnusnou, úchylnou, rasistickou, fojtexl. Ale ten ho zahrál tak prostě úžasně. Jo, je tam taky jedna osoba, ten Vlak štěstí a naděje si viděl Zdenku, tak tam můj strýc, tam má krásnou hlášku, že Hitler vede svou válku venku, já vedu svou válku uvnitř. Ta Otto Ševčík má malou roli, pak je tom krytu, jak se zblázní. Ale tak to bylo. Jo. A rozdíl mezi novodobýma agitkama a starýma agitkama není žádný. Já jenom mi chybí, že dneska nenatočila ještě žádná televize seriál o covidu. Já si myslím, že to je díra na trhu. Jestli by to někdo chtěl sfilmovat, já si myslím, že by to bylo úžasné. To by se mohlo jmenovat Virus nad ránem, anebo Co takhle pes.
Protože Gora už natočili. A kdyby se to jmenovalo Co takhle pes, protože by to bylo ve stejné bázi, jako bylo Jak se kalí ocel. Protože já tu kontinuitu, jestli jste jde tu knížku si půjčil, knihovně, Jak se kalí ocel. Já jakožto dítě 12, jako 13 letých bakole, jsem se chtěl vzdělat v kladenské problematice a ocelářství. A zapomněl jsem na to, že to je rudý od začátku a do konce a o oceli vím jenom, že ten hlavní hrdina tam pracuje v té ocelárně, ale řešíme pořád svět u VKSČ. Tak já si myslím, že kdyby to bylo, teď je tam ten Goro, kdyby se to jmenovalo Dnes je tu pes, nebo jak na, co na to pes, ale myslím si, že by se to dalo. Já si myslím, že to je téma toho, se držte. Jo. Protože to, jestli někdo třeba za 50 let, nebo za 100 let, za 200 let, na to YouTube najde ty videa. Lidi, já si myslím, že ty lidi nebudou chápat, co to tady bylo. Jestli líbí prohlášení předsedy vlády, já takovou odbočím, protože teď mi na to došlo, když říká, my budeme zpřísňovat, jak budeme zpřísňovat. Ještě nevíme, ale my to zpřísníme. To je jako když bych řekl, že je někdo na půl těhotnej. Dneska se, já se bojím z toho, že... Vemte si, já odbočím, já jsem zase ve víru toho virusáka. Ale já vám to řekl na ferovku. Jestliže někdo mi řekne, že do 15 km nemůžu vyjet, no tak my chcípneme tady hlady. Protože globus nejbližší je 22. Jedině, že by si nám pan Blat poslali speciální obchod někde blíž. To je prostě, už je to diskriminace a víte, přemýšlel jste nad tím, tam nechali krásnou větu, já teď odbočím, tam nechali hezkou větu, přátelé, my si to tak říkáme ze sebou. Tam máte větu, že můžete na vlastní soukromí bytovky. To znamená, že někteří lidi, co mají třeba bydlí v Kraslicích, tak můžou třeba, dejme tomu, do Konstantina chlázit na chalupu. Takže z kraje, který, dejme tomu, je promořený, se může do Konstantina. To znamená, někdo, kdo bude prostě mít hlost buráco se někde tamhle vzadu na Moravě, prostě věrec od tamhle z Ostravy a bude mít chalupu na tom v Kuňovici. Tak on se méně bezpečně přijde to virus, tak mi to napruše. Ale já, co žiju v Kuňovici a budu teď jít nakoupit, tak abyste se bál, se mi Blatný pustí, jo? Ještě vymyškováno nemám, pane Blatný. Vraťme se tím pořád, protože tady se zase ztrácí v rastných uličkách a to jdeme mimo svět. Ale tím způsobem natočte něco někdo. Já si myslím, že jako je ulice, já si myslím, že byste mohli jmenovat covidnice. Já už jsem předával seriály. Já vám to přečtu. Já jsem si to tady psal na obálku. Že by se dnešní pořady mohly jmenovat ulice covidnice. Ordinace v covidové zahradě. Pak tu mám. Anatomie covidu. Potom tu mám. COVID-19 kvíz. Události covidovosti. Zprávy, ty necháme, a já bych to nazval covidovky. Ale to bylo jednodušší, ne? Máme furt ten covid. Jinak, já bych organizace, jaké policie přenala na covidsolie, poliklinika na polikovidníka, nemocnice na covidovnice, úřad práce na úřad protikovidové podpory a krajský úřad na krajský covidový hygienický ústav. Myslím si, a obecní úřad by byl covidový úřad, covidový úřad Kuňovice. Já si myslím, že bychom se toho měli, přátelé, držet. To je téma té. To znamená, kdyby Pejo kreslil šmouly v dnešní době, tak by to byly covidové. Kam přijdou, tam je show, chrchlej a tancujou. Nežerou, ne, to pery. Že všechno nakazej, to všechno pokazej. Zkrátka to s covidem koulí. Já si myslím, že takhle by to šlo. Já jsem Pepa Smolík a covidu mám tolik a krklá na to celá rodina. Na přitažlivost zemskou, na covida ženskou. Zkrátka tak to všechno začíná. Přátelé, já si myslím, že takhle by to šlo.
Kdybych měl ty prostředky, tak já vám nakreslím takový seriály, že se z toho budete divit. Já si myslím, že teďko má pan Soukup s vlastní televizí a obrovský téma a obrovskou díru na trhu, protože televize Barrandov byste mohl přenout na televize Kovindov. A Kovy zrovna jen Soukupem, ale se to by taky trhalo rekordy. Ne, to je sucho v krku. Zase tomu, co mi napsal, že chrchlám, covida nemám. Mám suchý krk a cigaretu. Zkus to, budeš chrchlat taky. Máte roušku náhodou? Teďko jsem za to... My tu kecáme hodinu 25, přátelé. Máte roušku? Že ji nemáte? Nahlásím vás. Všechny, do jednoho. Chci slyšet jména. Tak, diktujte. Ne, to je sranda, přátelé. Musíme to taky trošku odlehčit, protože jsme začali hodně zvysoka a hodně jsme to roztočili. Koukám, máme dneska počet souběžných diváků 3. Já chápu, že dneska jsem zase konkurovat s covidem, s tím kanálem konkurovat velkým ještě nemůžu. Jo. Ale jsem rád, že jsme se aspoň nějak prokecali, přátelé, do toho to. Každopádně nás bude čekat do budoucna rozeběr těch starých seriálů. Kdybyste někdo měl nějaký nápad, tenhle dole pod... Tenhle dole v popisku, hoďte do popisku, jaké seriály byste si chtěli rozebrat, na které jste si chtěli zaspomínat, protože by to bylo takový docela... Takže dolů si to dejte a rozebereme to, protože proč, jako zase pochopte mě, já vám to můžu povídat, co chci. Já hlavně chci, aby ten kanál byl vlastně váš. Aby ten kanál vlastně běžel tak, aby vás to zajímalo, bavilo a fungovalo. Líbí se tři, už se líbí jenom dva. Hele, teda to je dobrý. Je. Já jsem říkal, že to bude. Já jsem se dotkl nějakého růžovkáře. Já to cítím, já to cítím. Já jsem tu hubu nedržel. A tomu se říká demokracie. Když řeknete pravdu, tak vám dáme dislike. Když řeknete blbost, dostanete like. Dneska se na tu pravdu, přátelé, dneska je to horší s tou pravdou, než komunistů. To jsme aspoň mohli říct, co jsme chtěli. Dneska, když můžeme, tak nám to hned řeknou, že to je hoax, anebo dokonce spam. Až se natočili video o lidicích, tak to bylo protistátní. To nic. Ale se my, budu rád, když mi tam hodíte něco dolů, něco, možná nehodíte mi tam hlavně lejno, jo. Ale myslím nějaký návrh, co by vás zajímalo, si rozebral. Nějaký celoš. Vlak štěstí a naděje bych rozebíral taky, ale ten válečně. Tak tím jsem si počkal, den do, tím bychom si mohli počkat do údobí března. Protože to už by bylo aktuálnější. To zase, zase bych to jako si nevzal tu možnost. Ale zase rozebral křečka v noční košili. Přátelé, to mám takové topovky do křečka. Jasně. A nebo návštěvníky. Každopádně rozebereme nějaký seriál, se rozebere. Doufám, že mi to nestopnou kvůli autorským právům, ale byl bych rád, kdybych tam aspoň dát třeba kus té nahrávky, protože, nebo znělky, protože ono dneska, co autorský právo, to je taky věc. Vy chcete něco proklamovat, tu dobu, jaká byla, a ono vlastně si způsobem nemáte možnost, protože když tam cokoliv dáte, tak vlastně jste automaticky, přátelé, porušujete autorský právo. A je to problém. A jak těm lidem ukázat, jak ta znělka vypadala. Já jsem si říkal, že vám to napíšu do not, tak já vám dám ty noty a zapískejte si to, ale to asi nebude vončo. Nic. Přátelé, dneska už tam až tam hodinu 30. Dnešní stream já končil, vyslovil upřímně. A zítra se vlastně uvidíme u Temných Čech. Zítra v 6 hodin, takže to je v 18:00, jsou Tajemné Čechy. Já se na ně těším, doufám, že se na ně těšíte taky a doufám, že se vám budou líbit a myslím si, že bychom si zase mohli trošku popovídat na nějakou tu tajemnou kvótu, nějakého našeho tajemného místa v Čechách a já si myslím, že si můžeme požvejknout o tom. Takže zítra v 18 hodin tady na kanále budou Tajemné Čechy, opět livestream, který vlastně bude na to téma těch tajemných Čech. Takže abyste se na to taky těšili a mějte taky nějakou zábavu. Přátelé, já se s vámi dneska budu loučit. Mějte se strašně krásně. Opatrujte se. Nezlobte.
Dáte se pozor, dejte mi like, odběr a mějte se. A nechytnete virusáka. A pořád na něj nemyslete, protože se na to zblázníte. Čau a myslete pozitivně. Ahoj, kluky. Perfect.